Takže krásný dobrý den, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát to bude takovej sestřih z podzimních vycházek za štikama. Jezdíme teď každý víkend s kamarádama na různý revíry. Zkoušíme to jak na rybičku ze dna, tak na kačenu. Teď jsem tady na tom rybníku, abych nachytal nějaký nástražky. Tady je hodně plotic, takže to by neměl být problém. Chytám je úplně jednoduše. Malej háček, bročky, jedný spláveček. A nejvíc se mi osvědčil obyčejný chleba. To mají rádi. Samozřejmě důležitý prokrmit. Ale to je i důležitý na ty štiky. Minulej týden jsme byli na strži a kamarád Míra jediný z nás zakrmil místo, kde chytal. Samozřejmě se mu to vyplatilo, najeli mu tam rybičky a do ní začaly najíždět ty štiky. Povedli se mu z jednoho místa tři, největší měla 86, já jsem bohužel klasicky zapomněl kameru. Takže jsem to natáčel na telefon a to ještě na úzko, takže video se můžete podívat nakonec. Není to dobrá kvalita, ale štika tam je vidět, byla nádherná. Jeden proutek mám hozený na kapra. Tady jsou nádherní kapři, není jich tady moc, ale jsou tady. Jsou hodně mazaný, málo kdy zaberou. Moc rybářů sem ani nechodí, takže oni nejsou zvyklí na krmení, ale už si našli to svoje žrádlo. Jsou tady i nádherný líni, když chodím vláčet, tak občas okolo mě proplujou a to jsou ryby kolem 50 cm. Ale jak říkám, to bychom tady asi museli strávit víc času, aby jsme je naučili na bojlíc nebo na kukuřici, ale náhoda je blbec, každopádně máme to tam. Tak jo, jdeme na to. Krásná plotička další. To jsou přesně liny. Perfektní na štiku. To je základ. Takovýhle krásný rybičky. Tak běž. Kašně Míro, jakou máš rybičku? Co jdeš zkoušet? Musím sem dát tak jako polotěžko, víš? Bez co to znamená? Nic, žádný olůvko, nic, jenom háček a tíží ho jenom lanko, protože nevím, jestli to nevíme třeba štíka, víš? Jasný. Tak zkusím. Mámhle je záběr. Mrknem se na to, jestli z toho něco bude. Já si myslím, že to bude sandátek. Který ten... Co tam je? Štička. Kde máš ten polběrák, vole, když bys jako přitáhl? Maličká štička. A zaseká, hele, velikou plotici. A drží plotici v puse. No asi. Jak je pěkně sekla, hele, kudím. Aha. No, vlastně bude snadět auto. Máš ten?
Taková štička, koukněte se, jak je krásně nažraná. Jak má bříško pěkně. Plní se na zimu. Krásná. Tak ji pustíš. No taky zasekla. Aha. Ukážeš nám montáž, jakou používáš? Kdybyste se chtěli podívat, jakou používám já, tak se koukněte na předchozí videa. Je, používám takové montáž, mám tam téčko. Plavačkový téčko, splávek. Je to kvůli tomu, aby se to moc nezamotávalo. A samozřejmě mám navázaný lanko, tak 25-30 cm. Mám tam jeden trojhák. A hlavně důležitý je tato olůvko, který je. Dám na to dva bročky, aby ta rybička měla tendenci se zvedat. Ano, olůvko se zarazí. Zarazí o tady ty broky. Jo. Já jsem na začátku videa říkal, že si místo zakrmuješ, než chytáš štíky. Proč to děláš? Tak zakrmuju kvůli tomu, aby jsme natáhli rybičky. To je samozřejmě, ty rybičky tam se natáhnou, potom jsou ve sloupci a takhle. Mezi to hodím kačenu s rybičkou a když štíka do toho vlítne, nebo vjede, tak prostě ta rybička moje tam zůstane a ty ostatní se rozprchnou. Takže má největší šanci prostě chytit takhle štíku, když tak rybí. Tak super, tak ať se ti daří a díky. Ještě něco chyt, čau. Tak, ještě vám ukážu, jakou používám montáž na lov ze dna. To je taky strašně jednoduchý. 10-gramový olůvko zhruba, karabinka, monofil cca 30 čísel, rybička, dávám jí za ocas. Rybička se krásně zvedá, olůvko leží na dně a pokud byste ještě chtěli udělat takový podvodní splávek falešnej, kdy tady navlíknete špunt od vína, korek. Může to vzít jak štíka, tak candátek. Víte, nevím, jestli to vidíte. Takhle leží olůvko na dně a rybička se tlačí směrem nahoru. Tak. Tady háček takhle. Za prdel. Jen to tam hodit. Druhý prut dáme. Na plavačku, na kačenu a montáž se můžete podívat v předchozím díle lovštík na živou rybičku. Tak pošleme ji tady před požerák, to zhruba do 2 metrech, takže to bude zhruba půl metru nad zemí, nad jednem. Tak pošleme ji tam. Tak, teď jen čekat. No já jsem malá štička asi. Trošku komplikace. Tak nám něco řekni, Morane, ještě než... Já už dám bubliny. To se zajímavé. Krásně to potopila, teď je to vyjetí nahoře. A už zase jede. Podběrák máš, Maty?
No, mám pomalinku. Krásná štítička. Krásná. Dobrá práce, pánové. Dneska to je na voznak. Řek krokodýl. Matec přines peán, mám ho na batohu. Další záběr. Ano. Tam víte, že je ze strany. To bude větší. No. Ježiš. Ty vo. Cítil jsi rybu? Jo. To má větší ochu. Ty pičo. Štíkám metr z hory ven. To se neuroval. Hele, asi to stáhni táto tady, prosím tě. Ale to toho, to si jde. Jsem tam zamotaný, vole, počkat. Pěkná štíka. Nějaká agresivní tašník. Počkej, vole, počkej. Počkej, počkej. Počkej, počkej. Počkej, počkej. Počkej, počkej. Počkej, počkej. Asi jo. Jo, aha. To je pěkná. Pavle, připrav se. Chceš ji tam nechat zapadnout? To je pěkná, viď? To je pěkná lakata. To je zamutaná.
do všeho, vole. Ty vole. Kaši, nádherná štika. Kaši, to je ona. To je ona. Ty vole. A to co je? No, přes 80. Ty vole. Krásná štika. Tak gratuluju, lovče. Díky, díky. Ale tady je taky štíbička. Díky, jakši. Dík. To jsi chytil? Jo, teď.